Další vystoupení, nebo vystoupení, bude? Bude. Skupina Spice Girls, dvě. Je to taky soutěžící skupina. Aha. A poprosím všechny účastníky této skupiny, aby nastoupili sem k nám na pódium. Jitka, Terka, Tomáš, Marcelka, pojďte. To je malé. Tomi, kde máš dítě? Tak. První odvážlivec Tomáš, první člen skupiny. Jitka, Jitko, Perko, další, perfektní. A Marcelku máme tady někde? Marci. Marci. Marcelka si dostala strach, no nic, zvládnete to ve třech určitě, že ano? No. Dostáváte startovací číslo dvě a je to taky, prosím, soutěžící skupina. Budou zpívat karaoke, tak jich pozbuďte a nenechte jich to samotný. A klučík je na schodoch, zachvětí na to. Na okně. Dobře?
to byla skupina Macejko, startovní číslo 2. No a...